Tak opět máme za sebou los skupiny Ligy mistrů. Co na ní říkáš? Dostali jsme tři opravdu vyhlasné soupeře. No tak jak se říká, no, skupina smrti se vším všudy. Vlastně přál jsem si, aby nás v tom usudí vytáhli jako prvního a byli to nervy vlastně až do konce. No. Tam v kabině jsme to hodně prožívali a byla vlastně jen skupina H z Paříží s Juventusem a skupina C s těmhle týmama, takže tam už mi to bylo vlastně prakticky jedno, koho dostaneme. Tak Horace, máme bezprostředně po osu skupiny Ligy mistrů, co na to říkáš? No, jsem jako spíš v šoku a strašně překvapený, jak nám los přidělil krásnou skupinu, takže vlastně už to, ty poslední dvě skupiny to bylo už asi jedno, protože tam byly ty velkokluby úplně úžasný, který jsme si všichni přáli, takže jsem šokovaný a jsem strašně šťastný. Tak Siky, máme bezprostředně po osu. Co říkáš na ty soupeře? Barcelonu si nejvíc přál už před tím osem, takže splněný sen, hádám. Jo, fantazie. Já jakmile nalosovali Barcelonu do té skupiny C, tak už jsem viděl jenom tu skupinu, takže jsem rád, že to takhle krásně vyšlo a když tomu máme ještě Bayern a Inter, tak je to úplně nádhera. Byly to velký nervy, byli jsme vlastně až na konec. Nervy to byly, tak hlavně ty skupiny, které jsme si úplně nikdo nepřáli, tak se zaplňovali postupně, takže jsme pak doufali, že na nás vyjde buď Cčko nebo Háčko a tím, že vyšlo Cčko, tak pro mě úplně osobně je to nejlepší. Na který z těch tří týmů se ty osobně nejvíc těšíš? Tak asi Barcelona, to mám rád odmala taky a tam se asi těším nejvíc. Teda pro tebe nějaký splněný sen a osobně vysněný soupeř, který jsme mohli dostat? No tak já trošku víc jsem si přál tu Paříž, ale když to vezmu dohromady s těma týmama, tak ta fakt těžko se tam vybírá, jako je to fakt krásný, až bychom jeli kamkoliv, ale tohle to je fakt úplně třešnička na dortu, no a každý bod bude dobrý, no, to si budeme povídat. Už si to zmínil, dostali jsme samé těžké soupeře, zároveň vyhlasné, patříš tedy k těm, který chtěl nějakou těžší skupinu s těmito jmény, než nějakou více hratelnou? Jo, tak určitě chtěl jsem na nějaký pořádný stadion, aby se to vlastně neopakovalo, kde jsme byli minule, takže jsem nechtěl jsem třeba Real a tohle, ale byl jsem teda, typoval jsem Paříž, nebyl jsem daleko, ale musím říct, že tyhle tři velkokluby jsem fakt až nečekal, to nádherná skupina fakt. Na který z těch týmů se těšíš vůbec nejvíc? Je pro tebe některý z těch týmů vyloženě vysněný, nebo bude ten zápas více speciální, fandil jsi mu a podobně? A tak určitě jsem asi fanoušek největší Barcelony, takže tam se asi budu těšit nejvíc a asi největší horor, ale bude Bayern Mnichov, ale je to fakt neuvěřitelný, tady ty kluby, o tom fakt každý fotbalista sní a teď si tam jako zahrát, to bude něco neuvěřitelného. Vyběhneš na Camp Nou proti Barceloně, týmu, jaký tvůj dětský sen, na jakého hráče se těšíš nejvíc, až s ním poměříš síly na hřišti? No tak ten už tam není bohužel, ale momentálně je to asi Pedri, který je mi tam nejvíc sympatický, ale víceméně je mi to jedno, proti komu vyběhnu, jestli vyběhnu. Mě jde spíš o ten stadion a o to, že prostě tomu klubu fakt faním odmala, takže pro mě je to speciální v tomhletom směru. Máš nějakého vyloženě hráče, na kterého se těšíš, že s ním poměříš síly a vyběhneš s ním na jedno hřiště? To také těžko říct, mě nenapadá, chci si jako za tu atmosféru ochutnat a já jak říkám, doufám, že nějaký bod uhrajem. Zmínil si tu atmosféru, pojedeme na jedny z největších stadionů světa, tak jak se těšíš konkrétně na tohle? Tak to k té Lize mistrů patří, no, samozřejmě se těším, že se to sem vrátilo vlastně po třech nebo po čtyřech letech a já nevím, no, co k tomu říct, no, doufám, že tam něco uhrajem. Zmínil si ty stadiony, kromě Camp Nou nás čeká také Allianz Arena a San Siro, jedny z těch největších svatostánků, tak jaké to bude, jak se těšíš na tohle? Tak bude to určitě skvělý, je to, myslím si, že pro nás všechny splněný sen, takovýhle stadiony, přesně takovýhle zápasy, když jste malí, tak je chcete hrát a nám se to teď splní, takže z tohohle pohledu je to určitě zážitek na celý život. Jsi vlastně vstřelil tu branku do sítě AS Řím při té poslední účasti. Je to nějaká další meta prosadit se i do sítě Barcelony? No, tak určitě. Nechtěl bych zůstat do jednoho gólu v Lize mistrů. Bylo by to krásný vstřelit, řeknu, nějakou branku vůbec v Lize mistrů. Takže
jsem na to fakt zvědavý, ale kdybych tu branku střelil, tak už mě asi fakt nikdo nezastaví na tom stadioně. Dokázal bys popsat ty bezprostřední pocity po tom, co jsme vlastně zbyli až do konce a bylo jasné, že dostaneme jednu z těch dvou vytoužených skupin? Asi ne, úplně jsem křičel, napřed jsem tam viděl, že bychom mohli dostat Paříž, tak jsem byl namosaný, ale Paříž jsem viděl tu skupinu, tu druhou, tak jsem si říkal, že to snad není ani normální, no, takže fakt je nádherná skupina. Poslední otázka na závěr, na jakého protihráče se nejvíc těšíš z těch tří týmů? Tak to těžko říct, ale manželka má ráda Lewandowského, takže asi se těším na Lewandowského nejvíc. Dokázal bys ještě popsat ty bezprostřední pocity potom, když jsme se dozvěděli ty soupeře vlastně až úplně nakonec? Tak euforie, no, byly to nervy, jak to odpadávalo a pak tam zbyly vlastně dvě nejlepší skupiny. A tam už, jak jsem říkal, no, tam už mi to bylo vlastně prakticky jedno, kam asi to bylo háčko, nebo co to bylo háčko, nebo céčko, tak už mi to bylo jedno. Předtím jsme měli společnou typovačku, vyšel ti nějaký tip? Ne, mě nevyšlo vůbec nic, já jsem měl Frankfurt, Sevillu a Šachtar, takže já jsem byl mrtvý hned v druhém koši, takže tak. Díky moc. Jo, prosím.